trénink na Dakar, respektive trénujeme na Dakar 2024. No dneska trošku nezvyklé. Dělám tenhle rozhovor uprostřed dvou dní, dvou celých tréninkových dní. Už jsem trošku použitý ze včerejších asi 38 stupňů, jedna výměna pneumatiky, dneska ráno, jak vidíte na mě, jsem měnil hned druhou. Teď je tady zase mokro, dusno, včera bylo sucho, prášilo se, takže máme úplně všechny podmínky a já jsem rád, že díky fanouškům právě tohle tady můžeme dělat. No a dneska před sebou další dvě party, jdeme na to, jdeme si to užít, jdeme do akce. Opravdu jsem si to užil, protože takhle s kamionem jsem ještě nelítal. Ty jsi naprosto úžasná, nejlepší věc, co jsem kdy zažil. Martin je teda fantastický borec.